Jo? Pachole bych řekla. Zdravím tě, že... To neznáš. Jo, je to jednoduché. Za chviličku to budou. A ještě mě napadlo, já ten pytel s těma podkovama si vezmu na ten kopec. A dám... Ta pacholata. A jsou tvoje? Vyšli okolo. Chcete? Chcete? Komu ji mám tady předat? Kde je odpovědný za ta pacholata? Tady vrchní paní preceptorka. Kde to tady máte? Děkujeme. Ahoj. Ty jsi krásný. Princ. To je princ, děti. Ten je nádherný. Tak my moc krát děkujeme. Mějte se super škole. Poděkujte děti. Děkujeme. Děkujeme. Ahoj. Nevím, co tam je. Otočte se koníčkovi zády.